Takže ocitli jsme se v našem chlaďáku, už je to jenom půlka, takže to, teď je to nějakých 5 na 7 metrů a už vidíte, že jediné, co tu zbylo, tak jsou vlastně vysoké rámky, 34, jo, zbylo tady pár nějakých prostě nástavečků po Landstrotu, zbylo tady pár 24 do oddělku, zbyly tady Landstroty veliký, Jamba, jo, a zbylo tady na oddělky zase 42, 27 a půlky. A na dnešek mě už vytáčí vlastně Karol 39, 17, že pojedu dělat dvě stanoviště tady Nesovice, Brankovice, dávat výkluzy a potřebuju pod ty výkluzy něco dát, když tam nebude dost toho, co by bylo ještě nezavíčkovaný. Takže aby tam opravdu pod výkluzem dva nástavky zůstaly, pokud tam bude všechno plný, tak se zkrátka ten jeden by tam měl ještě dodat. Takže aspoň takových 50-60 abych měl. Hučí nám to, aspoň vidíte, že se tu chladí, je tu příjemných 10-11 stupňů. Proč? Je to ochrana proti zavíječí, ale když zabele Luboš na zem, není to ochrana proti myším, takže letos se nám tady trošičku rozmohly myši, byť máme kočky, tak venku nic, ale všechny se nám slezly tady dovnitř, takže letos si víc musíme dávat záležet na pastičkách, máme nový koupený, tady zaber zase, máme na elektriku, nedoporučuju ty na ty baterky, jo, máme na elektriku ty plašiče myší, ty výkonnostní dohal, a když jsou tam dva, tak úplně perfektně to zabraňuje mojí babičce, dokonce je to z Křenovic, firma Křenovice Uslavková, teď si nespomenu, Formát se jmenují, firma Formát, Křenovice Uslavková, a tam bereme prostě tady ty plašiče, a výborný plašič byl i na kuny, babička měla 5 let kuny na půdě, a 3 plašiče do elektriky, ano, bylo toho za 4 000, ale vyhnali to. Takže takhle vypadá dneska chlaďák, který slouží pouze jenom na pár nástavků sem, pár tam, takže tady na stanoviště 30 včelstev po Tomášovi mě zbylo, no, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9 nízkých nástavků. Takže příště zase z ruky do ruky a musím tam ometat, nemůžu tam dát výkluzy, protože jim nemám co vrátit.